Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa. Pokud jste si mysleli, že další velký NHL turnaj se uskuteční až se ročníkem NHL 21, tak jste byli tak trochu na omylu. Big Shock si totiž společně s Grunexem pro vás připravili velice zajímavý turnaj, abyste se tak možná i trošičku rozloučili právě s ročníkem NHL 20. Celkový prize pool tohoto turnaje je 100 000. Ten se ale musí rozdělit samozřejmě mezi FIFU i NHLko. Přesto všechno, ten z vás, kdo by vyhrál NHL turnaj, tak si odnese krásných 25 000 korun. Pokud mezi vámi jsou ale tací, kteří třeba turnaj nechtí hrát a přesto by si chtěli zasoutěžit a třeba vyhrát nějaké zajímavé ceny, tak i tenhle ten turnaj, nebo spíše celý tento koncept je připravený pro vás. Hlavní podmínka, jak se zapojit buď to tedy do NHL nebo FIFA turnaje, a nebo případně do slosování o PlayStation, VR set, herní křeslo, které svítí, a nebo třeba o Yankee periferie, je následující. Podmínka je úplně jednoduchá. Stačí, když si zakoupíte Big Shock. A to buď to jakýkoliv Big Shock, a nebo Big Shock v této herní čtyřkové edici. Tenhle ten 4-pack, nebo 4-pack, jak vy sami chcete, tak má trošičku lepší výhodu. A to je v tom, že dostanete více tiketů. O tiketech si ale povíme až za chvilku. K tomu už nám ale poslouží také stránka, kterou si pro vás Grunex a Big Shock připravili. Pokud se dostanete na stránku bigshop.cz, tak už máte skoro vyhráno, protože v tomto momentě už popíjíte svůj Big Shock, plechovka je skoro dopitá a tím pádem už také víte, jaký kód se skrývá pod vaší plechovkou, nebo spíše pod víčkem této plechovky. Váš kód poté jednoduše vložíte na tyto stránky. Ještě předtím vším se ale samozřejmě musíte registrovat, tak abyste vůbec měli šanci si případně některé z těch věcných cen a nebo případně také turnajové sloty vůbec moc vyzvednout. Poté, co se zaregistrujete a úspěšně přihlásíte, máte možnost se vrátit hned na úvodní stránku. Zde už totiž máte možnost zadat váš unikátní kód. Můj unikátní kód můžete v současné chvíli vidět. Vzhledem k tomu, že je ale unikátní, a vzhledem k tomu, že v současné chvíli ověřuji jeho pravost, je jasné, že vy ho již znovu využít nemůžete. Teď se dostáváme ale k té důležité možnosti, jak si získat více shockcoinů. A to je právě díky tomu, když si zakoupíte ten 4-pack, o kterém jsem mluvil a ukazoval ho na začátku. Protože právě tyhle ty 4 plechovky, které jsou jinak samostatně neprodejné, tak nabízí daleko větší množství těchto coinů. U jakékoliv jiné plechovky, kterou si koupíte třeba pouze jednu, získáte shock coin pouze jeden. Tady, z tohoto 4-packu, ale získáte coiny z každé plechovky 3, sečteno tedy rovnou 12. Co za ně tedy můžete v současné chvíli získat? Buď to tedy přihlášení do turnaje, a nebo případně do slosování o věcné ceny, o kterých jsem taktéž již mluvil. Pojďme se tedy podívat, co získáme za tady tyhle ty naše shockcoiny. Buď to se tedy zapojíme do prvního kola soutěže, která končí za 7 dní, 12 hodin a v tuto chvíli 19 minut. No a zde můžeme tedy samozřejmě tyhle ty naše 3 shockcoiny poslat buď to třeba do slosování o PlayStation 4, nebo o soupravu VR Megapack 2 ke konzoli PlayStation 4, a nebo třeba právě o to svítící herní křeslo Yankee. Stejně tak je tady samozřejmě daleko víc možností, co můžete získat, a jenom čistě na vás, kam případně své shockcoiny pošlete. Některé z cen samozřejmě stojí větší počet shockcoinů, například zde PlayStation 4, tak stojí rovnou 3 shockcoiny, což v našem případě je ale možnost, protože my 3 shockcoiny máme, ale v případě toho, že byste chtěli například pouze jednu z herních myšek, tak můžete použít pouze klidně jeden váš shockcoin. Samozřejmě, co je důležité zmínit, tak to je to, že čím víc shockcoinů použijete na danou výhru, tím větší máte šanci. Je to stejné tak, jako například probíhají tomboly, což znamená, čím víc lístků máte, tím větší šance je, že právě vy budete vybráni. Co vás každopádně určitě zajímá, tak to je také turnaj. A ten je jak pro hráče FIFA, tak také samozřejmě pro hráče NHL. Což nás v tomto případě zajímá asi trošičku víc. Jak tedy na to? Stačí, abyste se přihlásili do turnaje na stránkách Grunexu. K tomu ale potřebujete samozřejmě speciální kód, který se vám vygeneruje na stránkách Big Shocku. Abyste se tedy mohli přihlásit do turnaje, stačí na stránkách bigshock.cz zamířit do kolonky turnaj a zde zadat získat turnajový PIN. Díky čemuž získáte další unikátní kód, který na stránkách Grunexu zadáte tak, aby vás to vůbec pustilo do jedné z kvalifikací.
Každý unikátní vstup stojí 3 shock coiny, což znamená, že ve výsledku si můžete takhle zahrát hned několik kvalifikací. Do samotného velkého finále se tak dostanou pouze ti nejlepší s největším počtem bodů za jednotlivé kvalifikace. My jsme v současné tedy chvíli získali unikátní pin, díky čemuž můžeme získat také tedy možnost se zapojit do jednoho z turnajů právě na stránkách runex.com. V současné chvíli jsem již na rozcestníku na stránkách grunex.com. Pokud jste FIFA hráč a chcete se zapojit do tohoto turnaje, stačí kliknout na FIFA. My se ale podíváme na NHL turnaje. Těch je v současné chvíli vypsaných hned 5 přesných kvalifikací, za které získáváte body. Pokud se umístíte v jedné z kvalifikací na prvním místě, získáte 12 bodů, pokud na druhém 10 a tak dále a tak dále. Čím více bodů získáte, tím větší šance je, že se dostanete do samotného grand finále. My se v současné chvíli budeme koukat především na turnaj, který se odehraje 7.10., protože to je právě turnaj, kterého se i já sám zúčastním. Pokud byste se ho tedy chtěli účastnit i vy sami, stačí se přihlásit na stránkách Grunexu a poté zadat tento unikátní kód, který jsme získali na stránkách Big Shocku. Jak už si můžete všimnout, jsem přihlášený na stránkách grunex.com, to můžete vidět tady podle vaší vlastní ikony. Mám na svých stránkách vyplněný profil tak, aby věděli, že jsem schopen hrát NHL 20, což znamená, zamíříte do svého profilu a pouze vyplníte vámi zadané PlayStation ID, což je vaše přezdívka na PlayStationu. No a teď už tedy zbývá jediné. Jsme ve třetí kvalifikaci a zmáčkneme hrát turnaj. V současné chvíli vás to vyžádá tak, abyste souhlasili s pravidly, ty si samozřejmě můžete přečíst, stejně jako já jsem učinil už dříve. No a teď už vložíme pouze ten kód, ten pin, který jsme získali na stránkách Big Shocku. V současné chvíli nám to ukáže, jak se náš hráč, neboli já, jmenuji, jaký je náš herní účet, tak abyste si zkontrolovali, že váš PlayStation ID je opravdu totožný. No a samozřejmě vás to také vyžádá k tomu, že je potřeba se případně do tohoto turnaje poté později checknout, což znamená, že těsně před začátkem musíte přijít na stránky Grunexu a checknout se tak, aby se počítalo s vámi a s vaší účastí. V současné chvíli tedy už dáme pouze to jediné a důležité, a to je dokončit. Do turnaje jsme tedy již přihlášení, můžeme se také samozřejmě podívat, kdo další je už v současné chvíli taktéž ready zapojit se i do této třetí kvalifikace. Pokud jste někdy sledovali například EHL, což je e-sportová hokejová liga, tak víte, že například Kumbik, Joey, Michal Hec, Pepča Stachurčík a předpokládám, že i několik dalších, Denis Zedlo, tak to jsou prostě hráči Tejky, HCPCE, to jsou prostě hráči, kteří opravdu jsou na špičkové úrovni, spousta z nich hrálo právě za ty reálné extraligové týmy, ale vzhledem k tomu, že je těch kvalifikací vypsáno hned několik, tak věřím tomu, že i vy, kteří třeba jste s NHLkem začali až o něco málo později, máte velkou šanci na úspěch. Taková je tedy hlavní část tohoto našeho turnaje, jak už jsem také naznačil, v rámci té hlavní části toho grand finále, tak se na vás těší krom tedy samozřejmě účasti těch nejlepších hráčů, například také Blade za NHLko a The Johnny za FIFU. Já sám si tady tento turnaj odkomentuji a následně v neděli také odmoderuji, protože tam bude pro vás nachystáno spousta zábavy. Pokud si ale na turnaj tedy necítíte, máte velkou šanci zapojit také do případních soutěží a těch slosovaček o ty PlayStationy a další případné výhry. Ode mě by to bylo tedy pro tuto chvíli všechno. Já věřím, že jsem vám vše názorně ukázal tak, abyste věděli, jak se do tohoto turnaje zapojit. Nezapomeňte, že čím víc Big Shocku budete mít, tím máte větší šanci získat buď to ten PlayStation, anebo mít prostě větší šanci zapojit se i do těch kvalifikací. Pokud jste si to již správně spočítali, tak za jeden 4-pack Big Shocku, tak se můžete zúčastnit hned 4 kvalifikací. Musí to být samozřejmě v tomto 4-packu, protože za ty právě dostanete místo jednoho coinu rovnou 3. No ale pokud byste si chtěli zahrát třeba 5 kvalifikací a k tomu si zasoutěžit také o PlayStation, tak například 2 4-packy, to už by pro vás bylo samozřejmě hned 24 bodů a to je přesně tolik, kolik byste případně potřebovali k tomu, abyste toho mohli využít co možná nejvíc, to znamená získat jak možnost vyhrát něco v té slosovačce, tak také případně se zapojit do turnaje v NHLku a nebo třeba také ve FIFA. Ode mě je to tedy pro tuto chvíli všechno, já se na vás budu těšit u grand finále, které tedy pro vás zprostředku jako komentátor, no a samozřejmě také nejspíš u nějaké
nějakého toho živého streamu v rámci toho třetího kvalifikačního turnaje, ve kterém poměřím své síly, ale spíše ty tak nějak prostě pro zábavu zahraju, protože mně už je v současné chvíli jasné, že moje nějaké herní NHL výkony nejsou tak přesvědčivé, ale přesto všechno prostě pro zábavu, proč bych se nezapojil. Takže se mějte krásně a těším se na vás všechny, jak v turnaji, tak samozřejmě také na streamu. Mějte se, čau!